Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa AliceCheck. Tentokrát to bude stručné, jasné, výstižné. Mám tady novinku, která mě zaujala a která si myslím, že si zaslouží naší pozornost. Ganová nabíječka od Xtormu je věc, která mě zaujala a je docela zajímavou alternativou k Hyperu, který jsem testoval už před pěkně dlouhou dobou. O co jde? Ganové nabíječky obecně jsou menší, jsou lehčí, míň se hřejou než ty klasický, co používají křemíkové součástky a díky tomu jsou ideální na cesty a v zásadě po každý, protože kdo z nás by nechtěl mít zdroj nebo adaptér menší, ještě menší a vlastně úplně co nejmenší. Tak pojďme se podívat, co tady ta mrška, která se jmenuje XA140, umí. Ta stovka tam říká, že maximální výkon, který to umí dávat, je 100 W. Což znamená, nejvíc z té potvůrky vymáčknete 100 W. A to je taková střední třída. Dneska se hodně dělají nabíječky, které mají 40, 60 W. Dělají se i nabíječky, které mají třeba 240 W, ale tu jsou fakt ohromný. No a těch 100 W je takový rozumný kompromis, kdy můžete dostat hodně malou nabíječku a zároveň jste schopný nabíjet prakticky cokoliv, co vezmete do ruky. Jo? Tahle ta nabíječka je 4 v jednom, takže jsou tady dva USB-C porty a dva USB-A porty, což je v dnešní době asi pro většinu uživatelů rozumný kompromis. Já osobně bych skoro ocenil 3C a 1A, ale vím, že můj pohled je trošičku specifický a respektuju to. A je to tak, že na těch dvou USB-Cčkách na každém z nich můžete dostat 100 W, díky technologii, která se jmenuje Power Delivery. A na těch USB-Ačkách dostáváte 18 W na každém z nich díky technologii, která se jmenuje Quick Charge 3. Všechno jsou to teoretické maximální výkony a je tam několik limitů, které potřeba si uvědomit. Za prvé, součet odběrů je maximálně 100 W. Což znamená, je tam automatické přepínání výkonu a když tam zapojíte jeden 100 W notebook přes USB-C, bude dostávat 100 W. V okamžiku, kdy připojíte další zařízení, tak on těch celkových 100 W musí rozdělit mezi ty dvě zařízení, což znamená, něco ubere notebooku a přidá něco tomu druhému zařízení a tak dále až do těch 4 portů. Dobrá zpráva je, že opravdu je jedno, co kam připojíte. U řady nabíječek je to tak, že jeden port umí víc, druhý port umí míň. Když to špatně zkombinujete, tak to automatické přepínání nefunguje nebo vypne některý z těch portů a podobně. Nic takového se tady neděje. Musím říct, že jsem zkoušel nejrůznější kombinace. Utáhne to můj MacBook Pro 16 palců, který si bere až 96 W, což je to maximum, co si Apple umí vzít. A ano, opravdu se nabíjel plnou rychlostí s maximálním výkonem, což je dobrá zpráva. S tím třeba tady Hyper měl trošičku problémy. A v okamžiku, kdy jsem připojil iPad, tak to množství energie, které šlo MacBooku, kleslo k nějakým 65 W a iPad dostal těch zbývajících 35 a spokojeně se nabíjel. No a to je vize toho, jak tohle budete používat. Jo? Připojíte notebook nebo tablet, připojíte telefon, ideálně přes USB-C, aby dostával rychlý nabíjení, nebo pokud ho chcete nabíjet pomalejc, tak přes USB-A. A ještě vám tady zbyde Ačko třeba na hodinky nebo na nějaký další příslušenství. Dobrá zpráva je, a to je věc, kterou jsem kritizoval tady u Hyperu, není tady žádná dioda. Což znamená, nesvítí vám to v noci a neozařuje to celý pokoj. Za to jsem neuvěřitelně vděčný, protože tato dioda svítí výrazným modrým světlem a já vůbec nechápu, proč výrobci elektroniky mají tu nutkavou potřebu všude dávat výrazný diody. Na spaní je to opravdu nešťastná záležitost.
Jo? Na druhou stranu, tahle nabíječka má napevno konektor, takže to není trvalé řešení. Je to řešení do kanceláře, domů nebo na cestování po Evropě. Na cestování po světě to nedává smysl. Výhoda Hyperu je, že má tady ten výměnný systém, takže na cestování lepší. Ale když se podíváme na ten objem, tak je vidět, že jsme se zase o kousíček posunuli. Ta technologie je zase o kus dál, protože tohle je novější produkt. A ta nabíječka od Xtormu je menší a je lehčí, což je příjemná záležitost. Stejně jako tomu bylo u Hyperu, ta nabíječka se prakticky nehřeje, což je strašně příjemná záležitost, protože klasické nabíječky se umějí docela slušně rozžavit. A co oceňuji, je to, že Xtorm dovnitř přibalil návod, v kterém vysvětluje, jak se správně používají kabely. Což znamená, správně je to tak, že nejdřív připojíte kabel do nabíječky, pak nabíječku strčíte do zásuvky a pak to připojíte k tomu zařízení. Tím předejdete takovým těm vypáleným konektorům na kabelech, který občas vídám v diskuzních fórech, zejména u Lightningu, jsou z toho lidi trošičku takový jako nervózní a já se jim upřímně vůbec nedivím. Takže přátelé, máme tady 100W nabíječku, která je komfortní v tom, že můžete připojit kam chcete, co chcete. A nenašel jsem tady variantu napájení, která by nefungovala, protože ty nabíječky fungují tak, že mají v sobě chytrou elektroniku, která se musí dohodnout s tou druhou stranou na tom, kolik proudu a pod jakým napětím půjde a vypadá to, že tady těch profilů je opravdu, opravdu hodně, takže přes MagSafe jsem dostal maximální výkon a MagSafe nabíječka je poměrně vybíravá. MacBook Pro 16 palců dostával maximální výkon, M1 13 Air dostávala maximální výkon, iPad Pro úplně v pohodě, iPhone rychlý nabíjení, taky dobrá zpráva, hodinky bez problémů, tady třeba u Hyperu mi občas hodinky z nějakého neznámého důvodu přestanou nabíjet, což je trošku zvláštní, úplně jsem to nepochopil. Takže tahle ta nabíječka za mě je zatím nejspolehlivější a nejméně problematická nabíječka 4 v 1 se 100W, kterou jsem měl možnost testovat. A musím říct, že ji můžu v zásadě doporučit. Jenom si dávejte pozor, pokud byste hledali nějaké vysloveně cestovní řešení po světě, tak tím, že tady ten konektor je napevno, tak to není úplně nejpraktičtější. To je asi jediná věc, na kterou je potřeba dávat pozor. Pokud se chcete na cokoliv zeptat, nestyďte se, napište dolů do diskuze. Já tuhle nabíječku používám skoro měsíc, takže už s ní mám opravdu hodně zkušeností. Už je tady, koukám na ní i trošičku vidět, že ji denodenně nosím v batohu. Pokud máte tip na nějakou jinou nabíječku, která je něčím unikátní, něčím zajímavá, dejte vědět, rád ji vyzkouším. No a pokud se vám líbí to, co dělám, tak nezapomeňte se stát členy mého YouTube klubu. Odkaz pod videem, dostanete exkluzivní obsah a podpoříte moji činnost. Mějte se krásně, příště zase naschledanou. Ahoj.